Praha je historickým městem v srdci Evropy, je hlavním městem České republiky a z pohledu architektury má co nabídnout. Praha je známá především historickým centrem. Je učebnicí architektonických stylů a historických slohů, které vedle sebe existují po mnohá staletí. Festival Open House Praha, který jsme poprvé uspořádali v roce 2015, každoročně otevírá nejen tyto historické stavby, ale desítky dalších budov a prostorů. Během festivalového víkendu můžete vidět industriální a technické areály, ale i kancelářské a rezidenční novostavby. Otevíráme také prázdné domy a ptáme se na jejich budoucnost. Už tradičním tématem je i funerální architektura. Já si myslím, že je dobré otevírat budovy veřejnosti proto, aby to město nebyla pro lidi jenom kulisa. Aby vnímali, že za domem je další prostor, vnitroblok, že v něm bydlí lidé a že tak, jak byl tenkrát navržený, tak se nepřemýšlel o fasádě, ale že je tam i nějaký prostor, tak jako oni mají prostor doma a nechtějí, aby někdo jejich domov soudil jenom podle toho, jak vypadá navenek. Navíc to město se díky tomu těm lidem trošku zmenšuje, zdá se jim přátelštější a skvělé je, že u toho potkávají další lidi. Chceme, aby architektura byla opravdu pro všechny skupiny obyvatel. Proto připravujeme aktivity pro děti, tlumočíme výklady do znakového jazyka, nabízíme prohlídky návštěvníkům se zrakovým postižením a také v angličtině. Naše motto je architektura pro všechny a věřím, že se nám daří jej postupně naplňovat. Open House před asi 30 lety, když ho Victoria Sutton vymyslela v Londýně. Napřed jsem si říkala, že to nemá žádnou budoucnost, no ale řekla jsem ano, tak když už jsem řekla jednou ano, tak jsem do toho musela trošku energie vnést, no a po těch těžkých začátcích se to opravdu podařilo, takže teď vidím, že v kterékoliv zemi a v kterémkoliv městě ten Open House je přínosem, takže kdekoliv ho budu podporovat samozřejmě ve své vlastní zemi, ho budu podporovat s větší energií než kdekoliv jinde ve světě. Zavítejte do Prahy v květnu a Open House Praha vám nabídne nevšední zážitky. Těšíme se na vás.